teraz nás čaká hod mícov, takzvaný kostoj. A bude se teda rozhodovat, že jaký tým začne v útoku a jaký v obraně. Ještě na úvod bych chtěl říct, že pro koho je tato hra nová, tak hraje se teda na 100 yardů, jak můžete vidět, hřiště je rozděleno o 10 yardech a vlastně takovým hlavním úkolem útoku je, že mají 4 pokusy na to, aby dokázali okořit hranici 10 yardů. Pokud se jim to povede, tak následují další 4 pokusy a musí následně znovu zdovat těch 10 yardů. Celý čas to bude. Tak tam už svišťa mince vzduchom. Uvidíme, kdo kde skončí. Ano, a vidíme, že Nitra vyhrál los, volá si príjem. Takže naša Žilina bude vykopávať riadne kopačky a